Estava falar, tudo. Čekáš, až to přečte takto, chápu, ale když píše prostě nějaký, píše prostě čau, ale že to potřebuje přečíst na hlas. A já však, pohledě fana. Nikša, Fedík. Na ním tím psát do chatu, že? A jak nikoho napíše do chatu, když se na někoho koukám. Dobrý, není to funny, Davis, což je obyčejný tupej bača, prostě jenom to dáváš najevo, no, co myslím? To mi to chápem, že prostě tam se trochu opožděnější na tom Slovensku, ale co já s tím, jako? Že bych měl něco proti Slovákům, že jo, já je respektuju a miluji, ale se chápeš. Proč každý hraje tuhle season takhle, že sprayuje, dokud nevyjebe celý ten zásobník, kámo? Tak nesnáším. Jako dělám to taky, víš to, sere mě to jako kot. Co zkoušáš? To míňa? Yeah, mě došly náboje, yeah! Yeah! Ono bylo moc dobře, kurva. Jako nevím, jako reálně kdybych byl... Ne, kdybych měl, kdybych se díval sám na sebe... Počítá. Čau. Čau hli. Nik zapada, nik šéfe, dík. Čus. Děkuji ti za poslední den streamu, co vážím, brachovík. Můžu prosím najít chili? Díky. Aha, super. Tohle je zase co do píči jako za vtip, kurva. No pojď, no pojď, je. Yeah. Splashe, samozřejmě. Ještě. Na první nice. Ha! Jmeš střílet brokou, ty nově jebaná! Tani do kundy. Ježiš, retarda. Tohle jsem já každou hru, co se snažím hrát brokou. Takhle vždycky dopadnu. Už to nikdy neberu, nikdy. Dokud nenafnu, tak jsem věčka. Proč si toxic? Proč bys nemohl říkat Kingu? Tohle je sick, tohle, ne, tohle fakt. Musím jim nechat, tahle season je dobrá koko zatím, až na ty SMGčka. To co předává je zatím fakt, to, fakt dobrý. To Arko že jakž tak, že vášo, ale to SMGčko musí dostat nerf, no. Dáš píči vášo, ty kunda. Leď! Peter Parker. Smrdečku. To je jaká noky, že máš vaje? Oh, jo, zlatý, aha. Co vy máš teď? OK, imagine držet broku vůbec v inventu, to moc teď nechápu, ale... Čau nové, kvůli čemu tam chceš vůbec? Tak nejdu, protože ta mrtka nefunguje do píči, a dost. Kde je teď v profitu? Hruškys! Zmrt je zasranej. Táhni do kundy s tou sniperkou. Aha, tam je zóna, vole.
No ale počkej. Tady jsou potenciální killy. O, nádhera. Pokračuje. Jež kdo mě zaspušuje, kámo. Tupče, počkej, je tam dosá free kill. Novej týpek, co má reálně IQ a nikoho se mnou holdí? Kámo, ty máš reálně IQ. Ty máš normálně IQ. Zas tak velký asi nemáš, přehraš, bro. Hráš jak season 3 v publiko, však jo, však jdu si pro čempa, jsem říkáš, jak budu hrát. Aby mě tady vole nedával, aby mě tady nenadávali děti. Já nemám čempa. Píče, tam je lutek, kokot. A já jsem vyházal všechny ty splashe, vyházal, že? Jsem zmrt. 7 padů. Hrál bych si jako nějaký shieldy, no. Pade mi se docela k hovnu. Se mi reálně nevyplatí padal, že to je to z kopce. Jenom dostanu beam jako kokot. Nic to dostanu. Jako láká mě to docela, co si budem. Aha, tak to měl hodně řova. Teda to. Dobrý, je tam, aspoň to vím. Proč nestaví? Počuvan, hopa, sáhrin, kosa. Jako tohle týpka chci vydrtit v tom dřevo. Ten nemá šance, ale čekáme, jestli někdo půjde s tama. Já nechci ho slabým dozad. Kamo, on tam pořád je jako. Ale mu to vychází z mrdovej. Kamo, protože nikdo nestřílí, halo? O, ojojojojoj! No, co teď? Co jako vymýšlí? Halo, je tam týpek v zóně. Hoděte ho někdo, kundy. Čiže je 5 lidí, jestli se nemýlím se mnou. Jeden se asi moc nezahraje, no. Refresh, prosím. Tady lidi pořád. Někde. Ježiš, kámo, to je tak broken. To mytický arka jako broken, kámo. Co? Ne, hýluj se, hýluj se! Aha, to mě nevyšlo, jak jsem plánoval. No big radši, a kde je ten třetí kurva mi řekni ale? Pořád vole, střílí ty dva jenom. Aha. Tak hádám, že v téhle season fungujou zvuky, vole. Týpek mi navolkoval dozadu, jsem slyšel úplný hovno. Tank je potřebuju. Píča. Oh! Sorry. Ale dost kurva, přesaňte vole mi tady všichni zraz s pěťávkama. Černé, že bych chtěl kritizovat tuhle season, jo? Ale celou dobu lůzuju a od té doby, co řeknu, že nevezmu brokovnici, tak najednou jsem 1v1 s 9 killama, jakoby. Jako na tom reálně něco bude s těma brokovnicema. Ne, dokud nenechnu to SMGčka, já ty broky nehraju. Já to leží mrdám. Takže doslova hodinu v kuse lůzuju každou hru, co hraju broku, a první hru jí řeknu, že to mrdám a neberu jí a insta vyhraju. We lose.